Vážení přátelé, Maršák je Románek v Makešu. Jsem mu popsal, má dneska svátek. Tak mi to tipne. On mi volá, jak jsem to... Asi jsem natáčel 2 minuty, no, jak jsem to tipnul a... Natáčíme ho znova, no. A i furt olezik je to hotový, vyčištíno. Tak jdeme na Mělník. Je 6 hodin, tak to zkusím ještě do Evy. Tam má ex-manželka, který si něco objednala. Tak jí to zejtra odvezu. No a potom pojeme do Lužce. A přepínám. Jste tady, já nevím proč to takovou udělali. Obě. Pozor, blíží se úsekové měření rychlosti. Maximální rychlost 50 km v hodině. Provázek tady bydlí. Přidáme ten traktor a kdy jo. Autobusák to je. Autobusák. Je sále Mělník. Pátek. Auto vypmiškoval. Výborný.
Vítka chytili. Thank you.
Vážení přátelé, si máme pauzu, já tady vyjedu a napíšu nějakou SMS-ku, milá se. Tak ahoj.